údajně je největším nepřítelem vztahu tchýně. Ta je u nich furt a furt se jim prostě montuje do života. Oni se pak třeba i kolikrát hádají kvůli ní. To je prostě ženská na zabití. A u nás dnes zasedne tchýně proti tchýni. I ty sem do toho života hrozně pleteš, furt do nich budeš rejt, furt budeš říkat, tohle je špatně, ale oni to nemůžou dělat podle tebe, už to já pochop. Si některé věci neodpustím. Oni, proč jim děláš takovýhle peklo? Tak co s tím uděláme? To jsme teda ani jedna nevěděli. To jsme nevěděli teda, no. A netušili hlavně. Jste měli obě dvě přehled o jejich životech a tvářili se tak, jako že to celý funguje a ono to nefunguje. Já jsem prostě opravdu byla tak šťastná, že jo, že máme takovýhle, jsem si myslela, hezký vztah a oni teda ani nedokážou přijít. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Přátelé, jsou tady dnešní nebezpečné vztahy a samozřejmě platí to, co jsem říkal na začátku. Bude tady sedět tchýně proti tchýni. To se tady vlastně v historii nebezpečných vztahů ještě nestalo. A navíc, aby tady byly jenom dvě ženy. A přichází samozřejmě ta první z nich a to je Alenka. Alenko, já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Pojďte, posaďte se. Tak, tady si udělejte pohodlíčko. Musím říct, že vůbec nechápu, jak můžete být už tchýně teda, protože mě připadnete jako malá holka. Jo, děkuji za kompliment. Prosím. Ono se může říct, že zdání klame, ale vy jste začínala hodně brzy, že jo? Já jsem začínala hodně brzy, v 17 letech. To máme stejný. Tak. Takže to chápu, proč jste tchýně. A já jsem říkal, že tady zasedne tchýně proti tchýni, ale než se tak stane, tak je asi pochopitelné, že vy dvě se zrovna nemusíte. Hodně se nemáme rádi. A ono je důvod, proč. Fakt? Hmm. Takže je bohužel. To tak, jakože kvůli ní, její povaze a tomu, jak vychovala svoji dceru, tak vlastně je to všechno. Ani ne tak, jak vychovala dceru, ale spíš, jak ona se chová. To je prostě ženská na zabití. V životě, pardon teda, ale v životě ne, jsem... Jako říkejte to tak, jak to cítíte, já se akorát podivu trošku. Na v životě jsem prostě takovouhle ženskou nepoznala. Mm-hmm. No, pojďme teďka malinko k tomu napřed vašemu životu, protože vy jste vychovala svého syna. Říkala jste, že jste začínala v 17, takže je logické, kolik vám je, protože kdybych řekl, kolik je jemu, což jenom naznačím, že mu je přes 30, tak je to chlap, který vlastně už si postavil, poskládal svůj život. On se vlastně oženil, má mladičkou manželku, takže všechno vlastně funguje ke štěstí mladých lidí, mladýho páru. A teď by mě jenom zajímalo, jaká si myslíte, že jste tchýně vy? Já si myslím, že jsem dobrá tchýně, že se jim nepletu do života, mm-hmm. že jim třeba poradím, když potřebujou, tak poradím ráda, popovídám se s nimi, i občas někam zajdem mm-hmm. posedět a já si myslím, že v pohodě. Teď mi řekněte, jak jste vlastně přijímala tu zprávu, když, protože dokud syn, který je hýčkanej maminkou, nebudeme říkat, že ne, tak že vlastně chodí s nějakýma holkama a potom přijde ta pravá, ta nevěsta. Tak no, jako... on tak hýčkanej nebyl, on měl spíš takovou sportovní výchovu. Fakt? On měl sportovní výchovu a to, že vlastně si našel holku, tak to jsem brala úplně normálně. I takový to, jako že přijde a bude se ženit? On si vodil domů už i přítelkyně, kamarádky, jo. Předtím. Brala jsem to jako normálně sportovně, že to k tomu životu patří. Že prostě jedna z nich jednou bude tak, a která... jsem teda strašně ráda, že vlastně je s Monikou, protože je strašně šťastný. Fakt? Je opravdu šťastný, moc jim to sluší a moc jim to přeju. A bavíte se o tom vztahu třeba, jako, jak žije s Monikou, co plánují, no, jestli plánují kolikrát, třeba děti nebo něco? Kolikrát taky přijde, svěří se mi s čímkoliv se mi svěří on nebo Monika, tak jsme v tom kontaktu a říkáme, že vlastně, že už by chtěli i miminko. Aha. A strašně by se na ně těšili, ale... A vy? Jako babička? Já už bych chtěla být babička. To je hezký. No a pak je tady Karla. Ano. Teďka vám úplně stuhnul úsměv. Já vidím, jako, že když se vysloví její jméno, tak už je to špatně. To je prostě, já nevím, jak to říct. To je normálně. Prostě fakt taková ženská, že prostě je to ženská na, fakt vloženě na zabití. Jo. Takovýhleho člověka jsem v životě nepoznala. A proč? Co dělá teda? Jako z toho vašeho pohledu no, aspoň. Já třeba s mladejma zajdeme na kafičko někam, nebo do kina zajdem, nebo prostě někam se zajdeme pobavit. Jasný. A tak nějak se bavíme normálně. A samozřejmě teda si zavoláme, když mě pozvou na návštěvu mladý, tak přijdu ráda.
posedíme, popovídáme. Ale Karla, ta je u nich furt pečená, vařená a dokonce si vyžádala i klíče. Jako od jejich bytečku? Ano, aby tam mohla s nima být. Ona jim vaří, ona jim pere, ona jim uklízí a furt se jim prostě montuje do života. Jo, a víte co, dokážete si to představit, když přijdete domů? Nedokážu si to představit, protože bych to nedovolil, když ano, to řeknu zjednodušeně. Ano, já bych to taky nedovolila a proto právě je mezi náma takovej ten spor, protože ona vlastně přijde a všechno jim diktuje, že mají, já nevím, špatně vyluxováno, špatně pověšený prádlo a že ona to umí líp, jo, a uvaří, no, a synovi nadává, když se někam zajde s klukama posedět. On je taky furt práci, tak taky si potřebuje trošičku odreagovat. No, tak ale jako manželství přece není klec. No, jako, není, to, ano, přesně, manželství za, není klec. To má být a jako prostě právě, takový to krásno. Ona právě si vynutila, prostě vyloženě si vynutila ty klíče, aby tam prostě mohla s nima být taková tchyně, která vás pomalu nutí a ptá se, jestli používáte ochranu v dnešní době. Cože? Když už mají na to ty mladý věk. Já už bych ráda byla babičkou. A ona jim jako koriguje život, jako aby náhodou dcera neoděhotnila? Ano. To si děláte legraci? No, přesně, nedělám. Oh, bože, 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 bože. No, tak slyšel jsem to docela dost, teda musím říct, že jsem trošku vyděšený. Já nebudu nalhávat, my jsme se spojili i s vašimi dětmi. Mí kolegové mluvili s Monikou, mluvili se Zdendou, takže ten pohled na to, co vy mi teďka říkáte, já si ho jenom dávám jako dohromady a je zajímavý, a to chci jenom říct, že vlastně svým způsobem, jako ne svým způsobem, máte pravdu to, co říkáte, protože to už jsem jako jednou slyšel. Já jsem si jenom potvrdil, že to tak teďka je a mě by zajímalo, jestli to maminka dělá jako druhá tchýně proto, aby ulevila své dceři, která třeba je na začátku, ona je fakt mladinka. Nebudeme si říkat, že ne, je jí prostě 20, tak je prostě mladá oproti vašemu synovi. Tak možná ještě spousty věcí neví, nechápe a máma jí v tom pomáhá, což je ta dobrá varianta. Ale plést do života a zasahovat takhle do těch věcí, které jsou fakt jako naprosto intimní, osobní a jsou jejich, to mně připadne prostě divný. No. Já vám to řeknu takhle, oni se pak třeba i kolikrát hádají kvůli ní. Jo, jsem třeba volá, nebo i Monika mi volá, že se zase pohádali, že prostě ona řekla, takhle by to mělo být a takhle se to dělá správně. Přitom oni by si to měli dělat podle svýho. No jasně, já si myslím, že i všechny chyby, které budou dělat, tak je prostě budou dělat proto, aby se jí vyvarovali do budoucna. Ano, chybama takhle se člověk učí. Řekla jste to teďka naprosto přesně, protože takhle to je, no, ale mám jednu věc, která, a víte co, já teď se na ní nezeptám, počkám na to, až tady bude druhá tchýně. Jestli souhlasíte, tak já si sem pozvu Kláru. Dobře. Kláro, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak pojďte. Posaďte se. Stejná otázka. Jaká jste tchýně? Já si myslím, že normální. Fakt? Jako, že jste míru milovná? No tak neříkám, že bych byla nějaká míru milovná, ale myslím si, že tak mezích. Ale vy dvě se nemáte rády? No tak nemáme, ale... A přesto všechno jste dneska tady, což teda musím kvitovat, že jste to pozvání vlastně přijala, protože vy jste říkala takové ty věci, že to máte stejně už plný zuby a že prostě, když se to má řešit v televizi, tak tedy naplno ze vším všudy. Já vím, že když jsou kolem nás kamery a světla a tak dál, tak ono to trošku svazuje jazyk a samozřejmě to dává člověku takový ten pocit, že možná nechce říct úplně všechno nebo že nechce někomu ublížit, ale přesto všechno. Myslím si, že se to musí nějak řešit a že si musíme tady s druhou tchýní promluvit. Vy máte dceru, vy máte syna, vy máte jedináčka. To jsou prostě věci, kdy člověk chce pro to svoje dítě to nej. Ale teď ti řeknu jinou věc. Oni se našli a oni jsou pro sebe to nej. A nic já jsem víc. Za to ráda. A to znamená, já to chápu tak, že jste ráda, že Monika si našla Zdendu. Ano. Tak proč ho nemáte ráda? Nebo proč na něm hledáte chyby? Určitý věci mi na něm vadějí. Jaký třeba? A určitý věci by mohly být lepší. Tak pojďme, co vám vadí, co vám na Zdendovi vadí? Je to mladý chlap? No třeba, že nepřijde hnedka z práce domů a že je to třeba několik dní za sebou. Jakože jde kam, do hospody? Že jde třeba napřed za kamarádama, pak teprve domů přijde až večer.
třeba vyloženě až večer. Jakože pozdě večer. No, anebo potom je takový nepříjemný doma na mě i na Moniku. Tak. Někdy se to prostě tak vyvíjí nepříjemně. A když on pracuje, on je celý den v práci. On dělá 14, dělá 12. Dobře, a proč teda dělá Moniku peníze, nechce vidět? On třeba je nepřijde. Ale on ji chce vidět, ale ty sem furt do toho prostě musíš míchat. A ta Monika na něj čeká doma. Ano, čeká, ale oni si to vyřeší sami. Monika si taky přece zajde. Normální přijde, Monika taky nesedí doma, přijde domů z práce, nebo řekne, stavím se za klukama, jeden den třeba nepřijde a druhý den třeba přijde. A on třeba 3 dny za sebou přijde až v 10 večer z práce. A do tolika práci nemá. Dobře, tak on skončí v 8, zajde si na pivo a pak jde domů z práce. Nezlob se, ale... Takhle si to nepředstavuju, normální život. Já se budu snažit mezi vás vstupovat co nejméně, abyste si ty věci vysvětlili vy, ale přece jenom, jestli dovolíte, tak jsem taky táta. Jsem taky táta, mám 2 dcery a musím říct, že mě ve vašem slovníku překáží jedna maličkost, že vlastně... Vy víte všechno a teď se chci zeptat, vy to víte od koho, jakože chodí každý den nebo 3x do týdne pozdě, to si stěžuje Monika? Já to vím od svý dcery, protože někdy tam s ní čekám třeba, že se u ní zdržím. Já třeba přijdu, poprosila mě třeba nějaký složitý jídlo, že jsme spolu uvařili, čekali jsme, že přijde a on přišel, ani potom nevečeřel a čekali jsme právě na něj. A proč tam čekáte třeba do 10 do večera? No, protože mě poprosila o to dcera. No. Ale ona tam nečeká, ona tam i spí u nich. Proč to neřekne, že tam i spíš? Já tam, ale třeba nejsem tam celý z důvodu, že bych chtěla dělat. Já to dělám na popud Moniky, která mě o to poprosila. Protože některé věci třeba neumí uvařit, nebo s některýma věcma se ještě nedovede tak strašně poradit. Já si myslím, že oni by si měla dát prostor, aby byli trochu sami. No tak to připálí. Teď už jsou dospělí. No tak ať ho připálí. Jako kdybys tam přijela, já nevím, ale z mýho pokudu to není, že tam takhle často chodím. Ale ty máš i klíče. Ano, protože mě dcera nabídla. Protože když dcera potom potřebuje něco zařídit, nebo potřebuje, abych do toho bytu mohla, no. Tak mi je dala, abych se tam do toho bytu dostala. Klárko, já vás poprosím o jednu věc. Prosím pěkně, zkusme tady říkat pravdu a ne tu svoji pravdu. Ono je to hrozně velký rozdíl. Mí kolegové mluvili s vaší dcerou a mluvili i se Zdendou. A já mám informace, které se někdy liší od toho, co potom zazní třeba tady ve studiu. Teď vy jste si ty klíče, prostě vy jste si o ně řekla. To nebylo tak, že vám je Monika nabídla. Vy jste si o ně řekla, vy jste řekla, že prostě ten byt platíte, takže chcete mít klíče, že na to máte nárok. Ano, ale tak ten byt vlastně platím, to je pravda. Abyste jim pomohla, no já to zatím, chápu. Zatímco ty se na mě rozčiluješ a vlastně si dal jenom utěrky do placu, co si přinesli. Ty platíš byt a jak já to mám vědět, já tohle to vůbec nevím a já utěrky. Jsou různé věci, které si myslíš, že já jsem jim dala jenom úděrky. A ty taky teda nevíš, jen posílám 5 000 měsíčně, aby se přilepšili. No, taky nevím. Aby se měli líp. No. 5 000 měsíčně? No, 5 000 měsíčně jsem jim posílala, protože syn ten prostě pracuje od rána do večera. Je to fakt těžký dělat třeba 14. Jakože jste jim chtěla pomoct. 12. A já jsem jim chtěla pomoct. A navíc taky by chtěli miminko, to už taky snad víš. Tak jsem myslela, aby si prostě našetřili, aby si udělali nějakou rezervu, ano. Protože nebudem si říkat, jaký jsou ty platy dneska. No dobře, miminko, to je takový téma samo o sobě, teda musím říct. A já vím, že před váma vyslovovat miminko, protože vy jste říkala, že vaše dcera je ještě mladá na rodinu a že prostě v žádném případě nebude těhotná. Myslím, že až si bude přát to miminko, takže k tomu dojde. Jasně. Ale to jí nesmí vlastní maminka nutit do toho, že musí brát antikoncepci, protože prostě ještě je mladá. Já jsem jí to jenom poradila, to. Ale to jako... taky není dobrý, když se podíváš, jako to taky není dobrý, čím dřív bude mít dítě, tak tím je to lepší. Pak bude čekat, Bůh ví, jak bude stará, pak ji to třeba nepůjde. Ty sem do toho života hrozně pleteš. Já když vás tak poslouchám, teda já vždycky využiju takové té skulinky, jakože chviličku ticho, ta sekunda. Pletete se do života. Pletete se do života
vašich dětí. A víte, co se někdy stává, že když se rodiče pletou moc do života, tak nakonec to manželství vlastně už v začátku krachne, protože si neví rady a neumí uchopit ten svůj život. A já vám to teďka říkám jenom ze zkušeností, které jsem zažil tady na té sedačce prostě u různých jiných lidí. Víte, co je nejhorší na tom všem, že vlastně Monika vám neumí říct, abyste k ním nechodila. A Zdeněk chodí pozdě z práce, protože ví, že tam jste vy. Napadlo vás to někdy, Kláro? Abych řekla pravdu, tak ne. Ne. Já musím teda říct, že miluji svoji tchýni, ale kdybych jí měl doma 7 dní v týdnu, kdyby u nás spala 7 dní v týdnu, to znamená, že to je měsíc, to znamená, že to je rok, mě by to nebavilo. A myslím si, že jí by to taky nebavilo. Ale vy tam jste opravdu jako pořád, vy tam jste pořád. To je hrozně malý procento dní, kdy vy tam vlastně vůbec nejste. Tak mě by, já nevím, já si myslím, že tam jsem potřeba. No ale teď mi řekněte, proč jste jim teda pronajímala garsonku, když jste tam a navíc je to garsonka. Já si teda neumím ani pořádně představit, jak tam potom uleháte, protože vy jste všichni pohromadě. A já budu teďka hrozně impertinentní, ale oni dva spolu se nemůžou ani milovat, protože tam mají prostě tchýni. Maminku. No tak já to zase nehrotím tak do detailu. Já někdy, když jde se spát, tak někdy odejdu předtím, než se jde spát. Jasně, někdy. No ale to je, moc dobře víš, že je to málo kdy. Zdeněk mi kolikrát volal a říkal mi, mami, já si ani nemůžu prostě slíknout a v boxerkách jít, po bytě sednout si, odpočinout si, protože je tam zase... To jsou ty věci. Klára, zase. Já prostě tam musím chodit napjatej, upjatej, jsem z toho celý nervózní, jo. Toto je ten problém, který já s tím vlastně mám, že vlastně to, co mají mít ti mladí na začátku, aby se vlastně tak nějak víc zžili v tom manželství, protože chodit spolu je něco úplně jiného než manželství. A vlastně oni nemají ten vlastní prostor. Já sice chápu, a já už jsem to říkal Aleně, že možná je to tak, že tím, že je Monika mladá, tak maminka se jí snaží pomáhat. To je ta kuchyně, to je takový to ukázat, jako toto si udělej jednodušší, toto si udělej snaží, toto mají chlapi rádi, toto nemají rádi. Ale vy nemůžete být zároveň manželka, když jste tchýně. A to já přece vím, to já taky nedělám manželku. No manželka děláte, protože vy vlastně za Moniku říkáte i Zdenkovi, co má dělat. No protože někdy prostě je to potřeba, ale aby se to udělalo. To ale proč je to potřeba? Proč, když to nechce Monika, proč to chcete vy? Proč vy mu vlastně hustíte do hlavy takové ty věci, jako že nemá chodit do hospody za kamarádama, že má chodit včas domů? To je věc Moniky. Furt, ty prostě furt do nich budeš rejt, furt budeš říkat, tohle je špatně, tohle má být takhle. A prostě některé věci se neodpustím. Ne, ty je prostě nenecháš, ale oni to nemůžou dělat podle tebe. Už a já se některé věci neodpustím. Hergot, oni nemůžou dělat věci podle tebe. Chápeš to tak, jak ty to děláš, oni to tak dělat nemůžou ani nebudou. Oni si to udělají po svém. Oni budou chtít tamhle, tak tam půjdou. Oni budou chtít, neumejou nádobí, tak ho neumejou. Tak si ho umejou, já nevím, za 10 minut. To neuteče to nádobí někam. Já nevím prostě, a ty furt chodíš. Tady je prach, tamhle si to špatně pověsila, tohle si špatně udělala. Já jsem na to celý život zvyklá, prostě mít doma oni pořádek. Oni se rozejdou kvůli tobě, to by ale to jste zvyklá vy. Vaše domácnost. Víte, na co se chci zeptat celou dobu? Ano. Proč teda mladí nebydlí u vás? Protože vy máte dům. Vy máte dům, vy máte prostory na to, že u vás klidně mohli bydlet. A je to prostě tak, že na jedné straně vy jste jim chtěla dopřát soukromí, který jim ale hned záhy berete. To je takový pro mě... To jste si je měla nechat doma, měla jste je mít v obýváku a prostě měla byste to pod kontrolou a potom byste, Klárko, mohla říct úplně s klidným svědomím, jste tady u mě doma a bude to podle mých pravidel. A potom já ani neceknu a řeknu si, je jejich problém, že u vás bydlí, protože mají tato pravidla. Já jsem jim to nabízela, aby bydleli u mě, ale oni právě nechtěli. Ale oni, víš co, já ti řeknu, to víš, oni si vždycky přáli baráček. Vždycky si přáli baráček, zahrádku. Celou dobu to byl jejich sen. Já jim to dát nemůžu, že jo? Víš, jak já bydlím pro nájmu. Já jim to dát nemůžu. Ale ty máš obrovský barák. Oni by byli rádi, ale proč tam nešli? Protože se teda těšili do toho bytu, že budou mít klid, který oni potřebujou. A ty jsi byla sama proti sobě, protože kdyby ty jsi se chovala jinak, tak oni by ti tam i pomohli ze všem, že jo? Jenže to by si jim nemusela furt montovat do života.
Teď to nejde, aby člověk dělal, každý jsme jiný, nejde to, aby to všichni dělali stejně. Nejde. To rozhodně nejde, musím se Aleny zastat. A já mám ještě jeden problém, který je pro mě problémem. Vy jste říkala své dceři, že Zdeněk úplně není dobrá partie a že je vychovaný tak, že si dělá ve svém životě, co chce a že určitě má milenky a proto chodí pozdě domů? Kamarádka mi říkala, že ho viděla. Ty jsi říkala, že má milenky? To si ze mě děláš srandu, proč jim děláš takovýhle peklo? Proč to děláš? Myslela jsem si, že je to důležitý. A to je důležitý, ty jsi o tom přesvědčená, že má milenky. Je, kamarádka ho viděla. Ne, neviděl, on by nikdy nepodvedl, on ji úplně miluje. To říkáš ty. Já a to něco vím, jinýho je, když ho potom vidějí známý s jinýma, ale to je něco jiného, když ho potom druhý vidějí. Od malinka a vím, jaký to je, když někoho miluje. Ty si ho znáš od malinka, protože je to tvůj syn. Ano, je to můj syn. Ano, ale teďka už dávno, když je s Monikou, tak má svůj život. Taky ti nebude říkat, že tamhle je s nějakou jinou než s Monikou. Dobře, a i kdyby teda nějakou milenku měl, on ji nemá, tak ty jim to musíš takhle kazit? To se prostě v životě někdy stane. Promiň, ale myslela jsem si, že je to důležitý. Chráním svoji dceru, nesob se, chráním svoji dceru. Kdyby měl nějakou milenku, plánuje... Jako ty chráníš svýho syna a chráním svoji dceru. Ale ona nechce od tebe tu ochranu. Kolikrát jsme spolu byli, kolikrát mi říkala, že prostě už je to úplně hrozný. Zajímavý mě říká doma něco jiného. Takže já tomu nevěřím. Tomu nemůžu prostě. Ne, jako, já tomu já mám nevěřím, svůj názor na to. Mě, ale já tomu nevěřím. Vždycky, když jsme někam šli, ty jsi nechtěla jít s náma. A taky jsem slyšela, jak jsi říkala, jak se za mě stydíš. Proč? No, že jsem sama, že nemám žádného chlapa prostě pořádného vedle sebe. Aha. Že jsem byla sama s klukem a že jsem prostě stejná jako on a že určitě si jenom užívám, že mám samý milence. Mhm. Přitom já nikoho nemám. Já jsem teda slyšel jenom, že je vám vyčítáno, že jste se neuměla o nic postarat a proto, no, taky, no. proto bydlíte v pronájmu celou dobu, že jste nikdy neměla vlastní byt. No, to jsou takové ty věci, které mi se nelíbí, když se na ně poukazuje, protože já si myslím, že důležitý je, že člověk pracuje, dokáže se postarat. Víte, co mě malinko jakože trápí? Já vím o tom, že vy platíte ten byt, to vím. A je zajímavý, že nevím vůbec, že jim posíláte ty peníze. Já začínám mít jeden takový malej pocit jenom, a já ho řeknu nahlas, abyste se nad tím zamysleli i vy dvě. Vaše děti vědí, že vy se hádáte. Vy mi říkáte, že vaše dcera vám něco říká, že se na něco stěžuje a tak dál. Vy říká zase... mi třeba úplně něco jiného, než potom jim tady. Od... Jasně, a pak je to tak, že zase váš syn říká taky něco jiného. A proč třeba neřekl váš syn, jako, že jim přispíváte 5 000 korun měsíčně, strašná spousta peněz, jako od mámy a tak. Já jenom začínám mít pocit, že děti trošku využívají toho, že vy dvě se spolu nebavíte a těží z obou stran malinko. Takhle to na mě jako začíná působit. Čím víc se budete hádat, tím víc z toho oni budou zobliga a tím víc z toho vlastně jakože získají. Mě to teda taky překvapilo, no. Já jsem to taky nevěděla. Já jsem to taky nevěděla a zarazilo mě to, překvapilo mě to, no, protože já sama teda pracuji ještě z toho málo, co vydělám, jim dám, aby se měli líp a jasně. O tomhle jsem teda fakt nevěděla. Víte, proč by Monika... Že... Proč by Monika vlastně neřekla vlastní mámě, ale neházej na ní jako špínu, že nám dala třeba, teďka řeknu jenom utěrky nebo něco takového, když prostě nám dává každý měsíc 5 000 korun. To znamená, že já teďka budu jedovatej, ale myslím si, že Zdeněk to Monice vůbec neřekl. Myslíte? No to ne, že myslím, ale mě to prostě tak nějak jako... A já teďka budu teda upřímnej, jako jestli můžu říct jednu věc, já vím, že to bude problém, ale oni to stejně uslyší. Zdeněk si celou dobu myslí, že ten byt platí oni dva, protože taková byla dohoda a myslí si, že prostě on platí veškeré ty náklady spojený s chodem domácnosti a vaše dcera platí ten pronájem. To není možný. Tak to bude špatný. Tak to teda bude. Takže jinými slovy, já to teďka řeknu česky, vaše dcera si někde oddělává peníze, a jestli se nepletu, ten pronájem činí 8 000 korun plus ano. Služby, takže to dělá 10 nějakých. A váš syn si dává někam 5 000 korun od vás a oni dva si nebyli schopni říct, že teda jedna maminka platí byt a druhá posílá peníze. Tak to se mi teda, to mi z toho vůbec to se mi není dobře.
tím uděláme? To jsme teda ani jedna nevěděli. To jsme nevěděli teda, no. A netušili hlavně. A já bych mohl teda pokračovat mezi náma. Vy vždycky čekáte na to, až přijde váš zeď, protože vaše dcera je nešťastná, že zase přichází pozdě v noci domů. Hlavně si nemá s kým popovídat, že jo, celý den. Když přijde z práce, ona chodí v půl čtvrtý z práce. A víte, že to je trošku jinak? Že Monika říká vždycky svému manželovi, ať jde raději za kamarádama, že jste tam zase vy, abyste se zbytečně nehádali? Není to tak, že... To bohužel nevím. Není to náhodou tak, že chce zamezit tomu setkání, aby náhodou nevyplavaly na povrch právě tady ty věci, třeba i ekonomický a podobně, a že se vlastně hodí takovýto nefunkční rodinný zázemí? Musím říct, že trošku máte výhodu vy, protože vy se s mladýma setkáváte, ale to je asi daný tím, že prostě k ním nechodíte, že se vídáte fakt sporadicky, vy se vídáváte jednou za 14 dní, jednou za týden, takže tam tak, je to. No. Takže tam asi moc nehrozí. Ale tohle jsem teda vůbec nevěděla. Já vím, ale tam nehrozí to, že se budete bavit teďko o penězích. Jako jo. To je, protože když jdete na večeři, na kafe, do kina, na skleničku, no, tak se nebudete bavit o tom, jak posíláte to peníze. Ale u vás je trošku obava tím, že vy jste tam vařená, pečená, s prominutím. Tak, vůbec takže vás izolovat jako a rozdělit je... Co tom vím, no. Nebylo by náhodou dobrý jim přestat pomáhat? Asi jo. Jak je vidět, tak jsou soběstačný. Opravdu na vlastní nohy, ať si zkusí, jaký ale to jinak, je. Ale jinak, až budou potřebovat, ať za váma přijdou a poprosí. To jsou pravda. To zdraví to lidi, chodí oba dva do práce, jako je to prostě, co? Jsou vystudovaný, peněz se jim sejde relativně dost. Já tady mám dvě tchýně, které se zbytečně hádají místo toho, aby spolu chodili na kafe a na víno a pomlouvali. To příště půjde. Vidíš, mohli jsme jít na nějakou večeři a kdybychom tohle věděli, to jsme nebo jsme mohli jít někam do divadla nebo do kina, to kamkoliv. To jsme dopadli. Nebo jsme mohli jít na nějaký wellness spolu, veď? Tak teda. Teď se z toho takový trošku jako přešlí, co? No já... Milý to není. Co si o tom všem teďka myslíte? Za prvý, já vám jenom říkám to, co jsem si poskládal ve své hlavě, protože prostě to jsou ty útržky toho, co říkala vaše dcera, co říkal váš syn, co říkáte vy dvě. A... No, já teda vůbec nevím, co si mám o tom myslet. Asi teda opravdu si s nima s obouma budu chtít promluvit. Mě by zajímalo, co by udělali, kdybyste najednou třeba řekla... Já nevím, proč nejedete na dovolenou, když vám každý měsíc posílám 5 000. Co udělá váš syn? Ale před obouma, tak, kdyby to řekla. Ano, jasně. A na druhé straně, vy teda, kdybyste jednou byla důsledná s tím čekáním a místo toho, abyste lamentovala Zdeňka, že přišel zase pozdě, tak kdybyste řekla prostě nějakou kouzelnou formulku tím, že už nemůžete platit ten byt třeba. No to by bylo dílo. To se dovedu představit. Jsem zvědav. První, kdo omdlí, bude vaše dcera, protože to praskne, a druhý, kdo omdlí, bude váš zeťák, protože to vlastně vůbec neví. To jsem teda vůbec netušila, že je takhle. Já taky ne. Musím říct, že to ticho, který je tady teď najednou, je zvláštní. Protože já jsem si myslel, že vy si vyjedete do vlasu. Hlavně by mě to ani nenapadlo, že by se tohle mohlo jako dít. Mě by to taky nenapadlo. Tak, ale proč si myslíte, že to dělají? Já nevím. Taky nevím. To já právě nad tím teď tady přemýšlím a vůbec nevím, nic mě nenapadá. Jste říkali, že se milují? No, já teda žiju v domění, že se milují. A říkají vám pravdu? Ve všem? Myslíte si to? Jako teďka nemyslím, jako že vám zeťák bude říkat pravdu, ale že vám dcera třeba říká pravdu. Myslela jsem si to. Budete první, které se svěří ze vším? Tak měla by. Když jsem její máma. Zdeněk se vám svěří se vším? Tak se vším asi určitě ne. Ale je hodně věcí, co mi řekne. No, tam se jenom z toho důvodu, že mám ještě jednu informaci, kterou je zvláštní, že vám nechtějí říct oni.
A byť jsme sem zvali, tak nakonec je to na mě. Protože takový tajemství, který je, měli tady sedět oba dva. A nesedí tady. Ale nevíte proč? Já to vím. A ty důvody jsou vlastně dva. Tak. Nevím, jestli chcete slyšet napřed ten důvod, který je horší, anebo ten, který je lepší. Snad radši horší. Snad horší, no. Já si myslím, že to řeknu naopak. Jsem zvědavý, jak se s tou informací poperete. Napřed vám řeknu tu... Ale ne, já vám napřed řeknu tu horší. Vaše děti už jsou 4 měsíce rozvedeni. No to není možný. Je? To mi neříkejte, to je nějaká sranda. To není sranda. To je fakt. To by mě v životě nenapadlo. Řekni, že se nám to jenom zdá. Nezdá. 4 měsíce rozvedení. Mm-hmm. A teď byste měli položit logickou otázku, proč spolu tedy bydlí. To by mě taky zajímalo, proč spolu bydlej. Protože vaše dcera po rozvodu zjistila, že je těhotná. No, tak to je ještě lepší, to teda. S vaším synem samozřejmě. A potom, že jim něčem bráním. Asi ne, jsem že... to tak do detailu neuhlídala. Nevím, ale je to prostě tak, že na jedné straně jste měli obě dvě přehled o jejich životech a tvářili se tak, jako že to celý funguje a ono to nefunguje. To teda je dílo, viď? No to je teda. Tak vy můžete být spokojená, protože vám se Zdeněk nikdy nelíbil. Akorát jsem z toho špatná, že zatajili takovou věc. Já teda taky. Možná proto, aby našetřili dost peněz? Člověk neví. Ježiš. Využili svých maminek? Svých tchýní? No to si musíme promluvit potom. Si už nic neuděláme. No, já si myslím, že... ta debata už bude docela snadná, protože samozřejmě oni vědí, co tady všechno bude. A musím říct, že samozřejmě je to alibistická záležitost nechat to takto. Aby to bylo konkrétní, máte každá u mé kolegyně obálku. V té obálce je dopis. Je psaný na počítači, je prostě jenom dvakrát vytištěný a tam vám vaše děti vysvětlují všechny ty důvody, které jsou a které je vedly k tomu, proč se rozvedli a proč jsou teďka spolu. Ale že o tom to takhle neumějí mluvit, veď? Já jsem si myslela, že když s nima takhle zajdem, tak se tvářili jako, že je všechno v pořádku. No. Já jsem byla tak šťastná. Já jsem si taky myslela, že je všechno dobré. Já jsem prostě opravdu byla tak šťastná, že jo, že máme takovýhle, jsem si myslela, hezký vztah a oni teda ani nedokážou přijít. Jsem za náma. No. Co lidi neudělají pro 15 tisíc? Teda jako jsem... Takhle jsem dostali ho nevychovala teda. Jako to... Moc mě tím dostali teda. Mě taky. Co si myslíte, že řeknete svýmu synovi? Já chápu, že teďka vám to v té hlavě tak nějak jako, že prostě ten mozek nepobírá. Já vím, že na to člověk potřebuje se uklidnit, dát si třeba panáka a tak dál. No my půjdeme na panáka, veď. Dáme si panáčka, my jsme vám ho připravili, protože jsme počítali s tím, že budete tak, jak budete. Je pravda, že jsem počítal s tím, že třeba tady bude slzavý údolí. Nakonec se ukazuje teda, že jste silnější, než se zdá. Vás malinko podezírám, Kláro, teda, že vám to vlastně ani nevadí. A možná je pro vás komplikace miminko, který se narodí. To asi ano. To proberu až s dcerou. Až snad se spolu dáme dohromady a promluvíme si. A já si teďkon... Jak bych to řekla? Já nevím. Jak bych to měla správně říct? Řeknu vám to takhle. Já si teďkon budu hledět víc svýho života. A... To já taky. Aspoň na měsíc si vypnu telefon. Nebudu přijímat hovory. Ať oni si to vyřeší, jak chtějí. A až budou chtít sami, tak ať se ozvou.
Protože já jsem byla furt taková, která taky volala, jak se máte, nepotřebujete něco tohle z toho a teď se dozvím tohle. A nejvíc mě teda mrzí to, že tady nejsou s náma a že nám prostě lhali vlastně celou dobu a nedokázali říct tak, jak to je. Já vím, je to jejich život, jako jo, ale mohli to aspoň říct. Mohli? Nikdo by jim za to hlavu neutrh. Právě proto, že to tohle je život. Tohle ty dvě věci, které jsme tady dneska povídali, tak ty mě teda dostali hodně. Mně to je líto, to je jediné, co vám můžu říct, ale samozřejmě s tím nic moc už jako nenaděláme a je to jejich rozhodnutí. Víte, když budu úplně upřímný, tak když jsme je sem zvali, nikdo z nás netušil, co se stalo. Nikdo z nás. Mm-hmm. A to, že to odmítli sem přijít, to je záležitost stará dva dny. To je hezky. Takže vlastně z jejich strany to byl takový, řekněme, kalkul, plán, že sem nepřijdou a že to nakonec nechají formou obálek. Jasně, já jsem vám mohl každé dát obálku, abyste si to přečetli. Buď to byste se tady zhroutili, nebo byste začali plakat, nebo něco takového. Nakonec jsme zvolili teda jinou alternativu, se kterou oni souhlasili, že vám to prostě řeknu já. No, to je ale slabota teda, že napíšu dopis, veď. No, hele. To je teda slabota. Dvě tchýně, které spolu bojují. Dvě tchýně. A vlastně zbytečně. Jo. Dvě tchýně, které spolu vlastně dobojovaly. Vlastně to bylo zbytečně. Každá jsme chtěli dobro pro ně, akorát, že já jsem nevěděla, já jsem se furt bála, aby oni se nerozešli a podívej, jak to dopadlo. No. Na druhé straně musím říct ze svého subjektivního pocitu, vy jste se jim do toho života nepletla a myslím si, že jste z obliga. Na druhé straně, co když se časem ukáže, že vy jste byla ten problém? Proč se rozvedli? Co když to Zdeněk prostě nevydržel ty ataky? Co když se mu vůbec nelíbilo to, že pořád ho podezíráte, že má milenky? A vy jste to opravdu, Kláro, házela do placu každý den? A svoji dceru v tom utvrzovala. To mi je tak líto. A kdyby přišli a zavolali, já bych jim to vysvětlila, abych... Ale pořád mohli přijít a vysvětlit, co tady. I mohli si řekla, že to není pravda, teď já... Pořád měli tu možnost přijít a tady nám to vysvětlit. Mohli. Obou dvou. A ne nám napsat dopis. Souhlasím, ale já to beru teďka jenom tak, jestli prostě toho všeho nebylo moc. Moc. Moc zájmu. Když to tak beru, jako teďka, co jsem se dozvěděla, tak možná bylo. Moc pomoci, moc takových těch vnitřních ataků v rodině, který prostě, když už je to jakože nad rámec, tak najednou se vybijou baterky na dvou stranách. Já nevím, jak vám to jinak říct, ale vy vlastně ve chvíli, kdy jste tam nebyla, vy vůbec nevíte, jestli se potom nehádali, jestli když šli za váma, tak jestli si nedali nějakou masku prostě jenom a neřekli si, hele, vydržíme to prostě, protože je to máma a musíme to vydržet, aby byla v klidu, protože svých starostí a problémů má hodně. To je tak. Jako, no. Je spousta věcí, které jsou ty ale. Já je neodsuzuju za to, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Oni mají život před sebou a teď mají před sebou ohromnou výzvu. To je pravda. Myslím si, že se rozvedli ve chvíli, kdy neměli. Tak, když se jim vybily baterky, ale netušili, že budou muset hodně rychle restartovat skrz malý mimino. Ale tak, co kdyby jsem vrátila ty klíče? No tak, teďka už víme, co jsme nevěděli. Ale počkej, co kdyby jsem třeba teda vrátila ty klíče, když čekají to miminko, tak a nechali bychom je bejt, ať si to udělají všechno tak, jak chtějí a třeba to dopadne jinak. Tady nejde o klíče, ty já můžu vrátit kdykoliv. Taky vrátit. Tady jde o ně. Víš, třeba se ještě takže dohromady. Až uvidím Moniku, taky klíče vrátím, ale zbytek je na nich. A já bych udělal jinou věc. Jako... Tak se s nima o tom vůbec nebavte. To, že jste to tady slyšeli, to, že to tady je, to je prostě fakt. A ten zbytek, ať vám řeknou sami, až budou chtít. To je taky pravda. Když si to vezmeš, ale no, tak přece chceme pravda. Hodně štěstí. Hodně štěstí, babičko. Taky hodně štěstí, babičko. Děkuji. Ten příběh je tak zamotaný a přitom vlastně není zamotaný. Je úplně jednoduchý, je snadný a já už jsem to tady říkal několikrát. Naše děti milujme, ale nepletme se jim do života. Mějte se moc hezky. Půjdeme na toho panáka spolu. Na pořád.